Si vyměň ponožky a nebudu tě štípat oči. Co dobrý bro tip, no. Každopádně jdeme na Solo Adventures a jdeme si... máme tady 140 lidí, tak to je úplně nádherný. Kde jsi šraknul oči, já vůbec nevím. Si sundám brýlečky, na chvíli mě uvidí, ty ježišmarja, ty vole. To je záře jak hovado. A jdu si takhle voledovat očíčka chvilku. A mezi tím... Dáme normál Black Shrek teda. Máme tu čtvrtý wing. Hidden Laboratory. Takže jdeme na to. Oh yeah. Myslím, že dobrý, vrátíme se zpátky do pilotního módu. A máme tu zase 4 bosse, tak to je hodně hustý. A náš první boss je Omnotron. Jeho hero power je Activate Arcanotron. Tak to teda fakt nevím, co by mohlo být, ty vole. Ta hudba je copyright Matthew, Skyrim nám ještě nikdy neblokli. To je tak jako jeden z mála soundtracků, který jsou zatím docela v pohodě. A zdravíme Checklouda. Nazdar kámo. Checkloud mimochodem včera už dal Blackrock o půlnoci, což mě se nepovedlo, protože mi prostě nešel zapnout Hearthstone. Úplně jsem to spamoval, V2359 mi to šlo. A zkusíme si teda dát s Ivanem Dragem tady ten wing. Respektive tady toho bosse prvního. A zdravím Kokouta a záznam bude. Takže tak. OK, docela dobrá základní ruka, že samozřejmě nevíme vůbec, co ten boss dělá. Počkej, až tě rekne ten poslední boss. Defense Matrix initiate. OK, jsem zvědavý, co budeš dělat proti Shielded Shrekovi. To je Shielded Drag, že jo, tohle. Tebe doufám. Jsem zvědavý, jaký bude tenhle boss. A dneska se mi dokonce povedlo forcenout si Hearthstone na správný rozlišení, jakože jsem to neresizoval rukou, ale udělal jsem to automaticky. To mělo být úplně hustý. Arcanotron. Wow, to je hodně dobrý. Both players have spell damage plus 2. Tak to je dobrý. Ale každopádně ho zabiju ještě. A dám tam takhle mustíka. Ale je to docela hezký. Nevím, proč jsem brašil do ksichtu, protože asi doufám, že mi přijde True Silver. Trochu nahlas hudba, tak já to ještě stiším, ty vole. Dám to na 1%, prostě ne. Tak. 1% už by mělo být fakt dobrý. OK, Arcane Golem, jo, tak to budou samý Arcane hovna, jo, tak dobře, vole, tak dáme Azure Drakea, nejspíš ne, to zabiju ksichtem možná. Jo, dám Azure Drakea. Abych měl board presence, přišel mi navíc konzort, tak to zabiju ksichtem. Se nebojím, že by mě ubil do ksichtu, možná tam bude mít samozřejmě toho, že jo, toho dragona, Maligose. Na jaký známky si myslím, že nám maturu? Dneska se mi zdal sen, že jsem maturoval ze zeměpisu, vytáhl jsem si nějakou ekonomii, což vůbec mimochodem není otázka, možná tak hospodářství otázka. A dostal jsem dvojku v tom snu, takže si myslím, že zemák bych mohl dát na dvojku podle snu. A už jsem maturoval na nečisto ze všech předmětů. Češtinu jsem dal na 1, angličtinu na 1 a zemák jsem dal na 2 až 3 na nečisto. Matiku, kterou se ještě wow. Maturu jsem si neskoušel, díky za follow, on dvak smrdí. Best thing ever. Ale myslím si, že bych to mohl dát jako nějak slušně. Moje segra třeba maturovala a měla samý 4, jo, takže si myslím, že prostě pokořím rodinný rekord tady. Wow. A tady zahraju Emperora. Co je tohle? No tak to si nemůžu dovolit. Zabiju. Samozřejmě Thaurisan mi tady mega pomůže, že? Takže to bude krásný. No mám tady dokonce Black Shrek. Jo, to není Black Shrek Heroic. To je úplně misleading title tohleto. To je Black Shrek normal. A ty Donate Zero jsou taky špatný. Protože žádný Itachi dneska nedal prachy. Jinak koukal jsem teď konc hodně přes týden na Fetipilova a musím říct, že jsem trošku přehodnotil svůj názor na něho. Wow. Že ty videa některý se mi fakt mega líbily. Jako jasně, že ten projev je docela dost přehnaný, ale prostě u některých videí jsem fakt totálně chcel, takže už vás chápu, proč na něho koukáte. Wow. A chtěl bych se mu třeba ještě tak omluvit za to,
Jestli jsem někdy jako řekl, že to je psí, protože to bylo mega pánský. Teď udělám next level play. Wow. Jako docela bych mohl zahrát koncentračku, že jo. Chci, aby se mi zlevňovalo všechno furt, takže zahraju konce. Určitě. Pičo, mohl jsem zahrát Hungry Dragon na koncentračku. To jsem docela misplaynul jak hovado. Ale tak, že ho samozřejmě nevadí. Můžu ho zahrát teď. Co tam bude? Dobrý, pohoda. Boom a boom. A pořád mám zlevňovačku, což je výborný. Že? Buď rád, že nematuruje... Ne, ne, nespojlujte mi přesně, ty vole. 1. května v práci? Vezmi Clouda na stream, jestli chce to... Check Cloud dal follow, až tak? Hustý. Mám i kameru. To je docela nice. Tak díky Cloude za followíček. Ale tady... To vy... Čumte to prostě za nula. Wow. Díky za follow. Konzorta, aby jsme měli příštího dragona úplně za nic. Jako nevím, no, zabiju tím Hungry Dragonem. Mohl jsem možná mít leta, ale já vím, já si s ním ale rád hraju, že? Ale tady ještě zautočím. Hraju tyhle dva tapeky. Doufám, že nemám žádný mega shity. Tohle. A tohle. A tohle. Teď už si nezlevním absolutně nic, takže ta vresa není na hovno. Jo, Cloud je v práci, aha, takhle. Nice. Jinak s Ondenem jsme posílali aplikaci na Twitch Partnership a napsali nám, že jsme malí pejskové, bohužel. Takže budeme muset ještě pořádně makat a kdo ví, třeba o prázdninách někdy jim to pošlem prostě znova. Až budou streamy, jak jsem říkal, prostě každý den, že jo. A si myslím, že pak už to bude úplná jasněčka. Tady máme letál. Takže to tam pošleme hezky. A 10-2 je docela hezká jednotka, musím uznat teda. Docela krásně. Uděláme BM 10 z 10, ono s tím moc nedá co, ty jo. Tak jo, tak to tam pošlem. No a tenhle boss byl docela v pohodě, jo. Ty se napiju svýho čajíčku, mimochodem piju ceylonský čaj, který je naprosto výborný, mám tam limetu a cukr. A řekl jsem si, že docela bych mohl se dát na zdravý životní styl a místo toho žraní třeba pít jenom ten čajíček. Tak a druhý boss je tady Maloriak. Whenever minion is summoned, swap its attack and health. Wow. To za stojík nevadí, tak si myslím, že vezmeme Ivana Draga na to znova. A tak no. Myslím, to bude dobrý. A jinak lítají krásně followy, ty od vás. Je zvedám obočí z toho úplně, když to mě zaspálej oči akorát. Zase budu muset za chvíli tady voledovat oči tím ledovým shitem. Jugglerino, to je krása, technician se kechám, kde mám do piče, tak ty vole, teď mě začalo palit oko, tak sorry, já jdu si ho zase to, tady mi spadla šerpa, ty vole. Nějak mi to nejde, dámy a pánové. Já pak vám ukážu, co máme napsaný na šerpě. Protože to je fakt dobrý. Tam přišel minibot, jasně, jebnu to tam, ty vole, 2-2 boje, 2-2. Wow. Czech Republic, biač. Jak faníte v hokej? Doufám, že jo, ty vole. Hokej je jeden z mála sportů, na kterých jakoby koukám, protože třeba na fotbal nekoukám. Má tu 200 lidí, což je super na to, že stream bude stát ještě detail nebo někdo takový. Wow. Ty krávo, ale tohle už bude koncentračka, já to tady cítím, dámy a pánové. Máme dragona v ruce? Nemáme dragona v ruce. Tak jako, víte co, ne? Já vím co. Jsem debil totiž trošku. To mě mělo napadnout dřív, ty vole. To je best player. Díky Wolfákovi za jeho good luck přání. Nevíš proč je to tak pálí, ty vole, nevím. Dneska jsem se prostě zbudil a... Nějak oči v prdeli, může to být alergie, já mám alergii na jarní pily. Žádná levandule to ovšem není, jestli si myslíte tohle. A tak no. Put this apple on your head. Tak pome! Jdeme na Verma, pojď. Taky není špatný.
Dělám raz, dva, tři a hezky kontrola a jedem, ty vole. First try, bitches. Jak dlouho bude stream? Asi docela dlouho. Ten 3-1 Void Walker není vůbec OP, ale úplně shithead. Tak zahrajeme si tady svýho Senjina, ty vole. Ty krávo, který ještě dostal rek novej. A plus hit it. To je trapný Nightjugger, fakt že jo. Taky za follow. OMG, ne reklama, co se děje? What? My máme reklamu? To je nějaké divné, ne? To by nemělo být. To si budu asi stěžovat mamince. Tak pojď, Jugglerino. Věřím v tebe, ty vole. Hezky. A druhé ještě. Když se... Ne, tak se nic nestane. Hezky. Dva mage secrety. To je docela next level. Co je to za hero? Jo, to switchuje ty pičoviny. Okay. Jinak dneska asi heroic, tak jenom poskoušíme. Na Star Wars tam jsou? Jsou tam furt? Tak aspoň, že jsou reklamy na Star Wars, jako ty vole. To není zase tak úplně špatný, že? A jinak já jsem žádný reklamy nezapínal, ani snad nemůžu, jo, takže... To si jako nemyslíte, že bych to byl já, ty vole. Tam, že to nebude třeba Mirror Entity. Entities. 6-5 Dragon, ty vole, to je moc OP. Ha! Tak to bych nechtěl. No, sežer si to třeba, ty vole. Tak a příští kolo letal. Bude ranked? Možná jo? Bude on den? Nebude. A ještě spíš dáme arénu, ne? Dlouho jsme nehráli arénu, ty vole. Můžeme Scientist hodit dva stejný secrety? Nemůže. A vy jste nikdy předtím neměli reklamu a dneska jo? Chcete říct jako, nebo co? Doufám, že tam nebude Ice Cock. Je to fakt counterspell, ty vole. Jste dobrý docela. Boom. Ice Block? Ne, není dobrý. Commerge 2, jasně, ty vole. Já jsem chtěl být Commerge 2, ale oni mi řekli, že jsem na to moc malej pes ještě. To je dobrý. Když tak si stáhnete... Ne, to vám nebudu říkat. Protože bychom měli méně peněz. Hahaha. Equip a weapon that grows as your opponent plays cards. E-čokoláte? Jo, ecolocate. Já jsem si říkal, jakože e-čokoláty. Šokolády. Ecolocate. Jasně. Tak to jo, takže... Takže takhle. Dva kokoti na své jméno v další hře. Lol. Uther versus Atramides. I hear your heart. To jméno je fakt dobrý. Škoda, že ho nemůžete vidět přes moji kameru, Ondřej, zapni kameru. Okay, Tvaladrek, jste mi řekli, že je na hovno. Takže si ho možná vyměníme za něco. Možná si vycraftíme Quartermastera dneska. Je 222 lidí takhle ze začátku, no tak to se mě mega potěšili, kluci, co to je. Jo, aha, já mu můžu tu weaponu ničit, tak to jo, ty vole. Doufám, že nebude třeba nějak silná už ze začátku. Nula 6? Tak to nebudu nic hrát, že jo. No i když mohl bych zahrát Jugglerina. Bude to jedna? Jedna, ok. To si naser třeba. Ty zahraju mustíka, seš úplně v píči. Ho ubiju, vole. Omega ubiju. Jakou máš barvu očí? Modrou, krásnou, ty vole. Ale problém je ten, že teďkon se nemůžu vám ji ukázat, protože bych se posral. Jo, slyš si co chceš, zastaneš na prdo. Ondřej, prosím, zapni kameru.
Pojďte, dáme 300 lidí dneska, aby jsme mohli, ne? On má fakt toho Drakea, tak to mě poserte. Tu webnu zničíme. Někdy. Možná teď. Tak jako ať si do toho, ať si do toho bouchá, že? Hero Power mu to zvětší? Ne, nezvětší, aha. Jsem udělal ze svého midrange control paladina a agro paladina, docela well played ty. Je změna v heroiku třeba, že já nevím, mu to přidává 2 v té zbrani, nebo 20. Spíš tak 20 bych hádal, ale proto jak jsou ty heroiky těžký teď konc. No a buď vyšrekován, můj příteli. A znič si zbraň. Dostaň rek. Dostaň šrek. A tak dále. Budeš koukat na hokej? Budu, ale ne nějak asi extrémně, protože přece jenom mám tu maturitu tady. Takže ne. Takže tak, no, 10-2, vole, co to je, vole, magma. Co to jmenuje, ok. Úplně nejvíc na hovno minion bych nikdy nehrál. Bum. Ne, v hardcore akorát nemáš ty karty. Jo, hardcore ne, ale heroic, sorry. Tak to je docela v pohodě, si myslím. Tam narvu 20 úst, ty vole, a Harris na Jonesa, který ho nemám. A bude to v pohodě, ne? You killed a blind dragon. Takže tohle je Nefarious a tohle je Nefarian, jo. Tak jo, stále se dáme všechno s jedním deckem. Mám dva kupony, to ještě na nečum na kozi zapni kameru, jo, to si pamatuju. To jsme hráli tu blbost, že jo, to jsme hráli tam tu stračku. Jak se to jmenuje? Interreker. To si nechám, ok, jdeme na to. To se ještě Facebooček si zčeknu, si pohodička, ne, ty vole. Tak jsem zvědavý, chlapče, co to máš? Samám tu 2-1 bomb constructs. Co na hovno. Ale juggler je docela OP proti tomu. Let's get salty. Nefarius je lidská podoba Nefariana, mně to došlo jako tak nějak. Jak se jmenuje ten Hitler song, jmenuje se to Hitler Polka. Co to udělal, vole? Wow. Lava. The floor is lava. Beautiful. Interreker, a ne Interrande. OK, řekl jsi Zotto, chlapče. Přijde mustík. Pěkně to zkontrolujeme tady. Když samozřejmě pokud bude zase ty vole používat takovou tu sračku, co dá láva, tak to je docela v prdeli. Docela v prdeli. Dragon's Breath, jasně na nejsilnějšího miniona, proč ne ty vole. Tak jako 25% šance, to se stává každý den, že jo, jak jsem říkal. Fire drag, docela na hovno, samozřejmě není to tak úplně hrozný. Ten drag není tak úplně dobrý. A zase není tak úplně špatný. Tady to zabiju. Nezabij úplně armor, dokud nemáš dobrou boardu. OK, a nic old shredder si nech, to ti gratuluju, ten je dobrý makiki. Zdravím surprise officiala. Můžu zabít Aixichtem, že? Nemám zabít armor, říkáte. Tak já mu to takhle narvu ty vole dva. By se neřeklo. Když zabiješ tu Onyxiu, zabije ti všechny miniony, what the fuck? Co to melete vůbec? Dr. Boom in a C? Ale mohl bych se trefit, že jo, jedním knifem. Come on.
Do it, kill it. Fuck. Ne, a ještě tohle, vole. What? Jo, 15 HP, aha, tak to je pohoda, ne, ty vole. Aha, já hraju furt. V... co? A on tady někde jako lítá ve vzduchu? The fuck, ty vole. Jsem to mohl rovno do Bixichtenu, musel jsem dát tu sovu, že no. To je jasný, ty vole. OK, tak one damage, tak si chci, to mě nás nesere. Tak, tak já musím zabít Onyxu a pak ještě jeho, jako jo, ty vole. Tak to je moc, ty vole. A fakt mi to už nespojilujte, zmrdi. To mi nelíbí. OK, tak Dr. Boom to vyřeší, ne, ty vole. Doufám, že třeba neumřu. Armor už mi nedá za 50. Já jsem ten armor nezničil, ale schválně, ty vole. Fuck, Chromagus, toho mám taky. Bombíme to, pojď! Kdyby vole za 4 do Chromagusa, tak to je OP. OK. Kill that shit. To byla rychlá exploze. Zpátky z 30 HP. Dobře, brácho, dobře, dobře. Tak. Co? To je nějak moc OP, ne? Myslím, že jsem mrtvej, dámy a pánové, nechci vůbec nic říkat, 12, ty vole, no, jsem mrtvej. Jdu se dát znova. OK, no. OK, vole. Tak teď dostaneš na prdel. Jdu dělat něco, co jsem chtěl dělat už dávno. Takže... lol, on to nezná, ne? Asi, když to hraju poprvé v životě. Tady si jdu upravit svůj Sirius Constructed deck. A to tak, že si tam dám dva ty šamanský nejvíc OP hovada. Který teďkon přišli nedávno, že jo. Tyhle hovada, Fireguard Destroyer. A vyhodím za to nějaký dva shity, který úplně tolik nepotřebuju. Myslím, že jeden Haunted Creeper můžeme oddělat. A ještě nějakou trojku, trojku máme dost. Stormu určitě ne, ty vole. Možná i ten Flame Tank jeden, anebo Chava. No, nevím, no, ty vole. Mana Tide si chci nechat. Bych oddělal jeden Flame Tank. Ragnaros to říkal, že mi pomůže v tom bossovi předtím. To nebyl tehle. Jsem na to kliknul, na toho bosse předtím. Řekni to, co mám dát pryč, ty vole. Defender of Hanus je dobré, to co ne, ty vole. Lava Shock. K tomu nerozumíte vůbec. Nebo Feral Spirit, že, ty vole. To je zase ten Overlord dobrý, no. Nebo jeden Palot Shredder. Tak je to čtyřka, že, takže. Ale Palot je hodně dobrý, no. Nedáme pryč toho Hanuse asi opravdu. Fecal Spirit, že jo, já si taky myslím. Double Fireguard Destroyer, vole, upravili jsme si tady konstrukty, jdeme na to, ty vole. Jdeme na věc, baby. Nefarian nemá šanci proti mimo Sirius Constructed. Ivan Drago ho nepokořil, jo. Takže ruská síla prostě zklamala úplně. Ivane, Ivane. Ale teďkon přijde sral. Ten ho úplně mega zničí. Lavašok má mega cenu, ty vole. Se nechám. Hej, začínám být nějaký ospalej z toho čajíčku, ty jo. To je fakt špatný.
Okay. To je dobrá, celá dobrá karta, no, ty vole. Jestli tam hodím totem jenom. Kdo je Ivan Drago? To je můj paladin. Ty vole, já jsem to zesral už teď, jako jo. Si dělá ty prdily. Se nemám co hrát, jako prvních 20 kol třeba. To je dost špatný. Rock by tak sicht? On se mohl co, ty vole. Já jsem pak prohrál, ty vole. Co mám zahrát? Mám to prostě jako polymorfnout tohle? Snad úplně ne, jako. Get wrecked by storm. Incoming. Ještě dobrý totem třeba. Jo, uděláme si pak prísta nějakýho, nebojte, to spíš na heroiky a tak. Tady to zatím není podle mě potřeba moc. No jako, já jsem taky Ondřej, gratuluju. Ondřej je úplně nejlepší jméno, že jo? Tři každý. Tak vykrýme toto, totemem. A už to docela stabilizujeme tu boardu, ty vole, máme tu fermentála. Tail swipe! Whatever the fuck! Onyxa wipe animation incoming. Farmental. Ty vole, ale zase Earthshock do draka, ty vole. On zvaluje. Zedrake. Boom. Ha. Ho. Stormu, please. A tak, když má tolik těch, tak to mi zase nevadí. Fuck, ty vole. Trade nebo ksicht? Ksicht, ok. Ano, dostal damage na jsem jenom, tak to je krása. Tě budu muset postupovat opatrně, jakož jsme mrtví. Čtyři a tři. Zatím přežíváme, zatím ještě máme flame tank. Dragon's Breath, v pohodě, pořád. Potřebujeme toho taunta nějakýho už brzo. Já to fakt proseru. Kvůli tomu startu blbýmu. Yes! A nevím, jestli nám to zaručí nějaký victory. Spíš ne, že jo. Ale jo, jo, jo. 3, 3, 6 a 2, 8. Plus spell damage! Jednou. Yes! No ono to furt není jistota, že jo. Tak buď zemřem, anebo nezemřem. Jolanda, anebo Vlastík. Vlastík! Vlastík, yes. Krása. Dobrý. Chromagus, špatný. Hodně špatný. Ne, dobrý, Hex. Stabilizujeme, dámy a pánové, stabilizujeme. Teď jenom vyhýlovat ten svůj ksicht ještě. Vlastní plamínek hořím jako ohýnek, přesně tak. Tak jo, a jdeme hořet jako ohýnek. S doktorem Bumínkem. Doktor Bumínek, Vlastík Plamínek. No a dokonce tam s totem, ty vole. Ok, láva, tak to je jenom na miniony, což je furt dobrý, že docela. Ač mu to teda sundává ten armor dost rapidně. No je to fakt, že to chce ho dát na jeden swing za 30, ty vole, Jolando. Tak hele, uděláme si megabordu. Když...
Pokud bysme si nechali zabít ty miniony a dali Keltu záda. Lethal? Těžko, vole. Hele, pokud bysme zabít ty miniony na konci kola, nebo jakoby potom co zemře Onyxia hned? Asi hned, ne potom. Protože... No přesně tak, zahraj kill tu záda, že jo, já jsem si taky říkal. Tak ale sledujte, tohle, já jsem Jolanda a tohle to bude docela hardcore shit ještě. A když říkám hardcore shit, tak myslím pes. Tak. Musíme tu Onyxiu zabít najednou. Já vím, že jsem nezautočil boomem. Ale já čekám. Já vyčkávám, dámy a páni. Jako Jolanda, chápete? Myslím, zahra Keltu zara, ok. Mě nesere, ale. Zahraju posledního minina, což je low-tap. A teď. Třeba zabít všechno, že jo. Ty vole, počkejte, jestli nemám damage na to, abych zabil všechno a ještě k tomu jeho, jo. Takže počkej, tři potřebuju zahrát. No tak uvidíme, že jo, uvidíme. Wow. Ty za follow. Ne, nemám, to nemám. Ani kdybych chtěl, tak to nemám. A příští kolo to uděláme. Spácháme to, jo? Příští kolo. Že jsem bych mu měl ubrat ještě těch 5 to příští kolo, a pak teprve. No, jenomže on bude pořád hrát nějaký hovna totiž. To je na tom to nejhorší. Tak ale. Teď nebo nikdy. Spíš nikdy, ale. Tohle zabít bude docela fuška. Ubijeme jednoho týpka. Jo, dobrý, tohle půjde. Takže. Za 7. Onyxia Pulse. Okay. Sister. Zdechni. Zdechni. Fireguard. A totem. 7-6, hezky. To je ono. To je to, o čem jsem mluvil. To dáme. Hej, jdeme na to. Počkej. Zabijem Onyxiu. Nahodíme tam Kella. Jo, to půjde. Šup, zabij to. No, nasrat, vole. Kel'Thuzad, Naxxramas versus Blackrock. Oh yeah. Bitches. Ty vole, tohle mě zase skoro zabil. Teďkon s vámi letal, ne? Ty vole, snad. A tak jako sice nemáme, ale... Počkej, co? Letal? Krakl? 2 a 3 je 5, 10... A 12 je 22 a 3 je 25. Museli by nám přijít totem. Tak nepřišel. Dáme ještě takhle.
Možná jsem měl jakoby šanci na lethal, jo. Ale... A radši budu prostě... mít tady jistotku. OK. Well played, bitches. S Kalfuzanem jsme to dali jak nic, já jsem to teda čekal, bych pravdu řekl. Dáme za 8. No, za 4. A myslím si, že to je poslední boss, dámy a pánové, takže můžeme... Můžeme tady... slavit, protože jsme dali Black Shrek normál. Já vám děkuju za vaši prezenci. A samozřejmě taky děkuji vám, divákům u YouTubeových obrazovek, kteří jste toto dokoukali právě jako záznam, ano, přesně tak. Takže pokud se vám líbilo toto videjko, dejte mi like, comment, subscribe, sdílejte se svojí babičkou a pro tento díl už čus.